Jdeme na domácí asi. Ano. Tak řekne na Lenko. Lenka. Pojď se, neboj, pojď za mnou, já ti budu držet. Neboj. Neboj, pojď k mámě. Tady se píše, že nechceš jíst. No? Jsi nějaká vyhrtlá, člověče. Aha, to by se... Tě vykrmí, nebo? Pojď. Že tě vykrmíš. Anetko, pojď se podívat, tak mě slyší pořádně. Pojď sem, nebo já tě držím. Já vidím, že mě vnímáš. A taky si neuklízíš pokoj. Ty bojí. Ty taky chceš, aby se ti ztratili všechny hračky? Tak si budeš pořádně uklízet? No. To jsem zvědavý. Přestaneš odmlouvat? Odmlouváš hodně? Jak kdy? Tak to taky omez. A budeš se pořádně budeš jíst? Aby si vyrostla a mohla si přeprat čerty? A ty nechceš nějakou básničku nebo modlitbičku? Tak zase. Mikuláš, přišel s čertem na guláš. Mikuláš, přinesl nám rybní čas. Dobrý, šikovat. Řekla si to pěkně, tak nemusíš brečet. Děkujeme, tak si pojď k andělíčku, tady pořádek. Teda, ale tam jsou i bramborky nějaký. No. To je za to zlobení a příští rok to bude lepší, vy? Tak a když jsi podal ruce s čertem, tak si tě bude...